Dobré ráno, pane Sadílku. Vyspal jste se dobře? Kdo to je? Jmenuje se Ctibor. A proč ho převezli sem? Psal jsem si... Chtěl jsem tady být sám. Je to jenom na chvíli. Teď si někdy na Bokova. Proč to udělal? Opustila tě holka? No, tak
Tak si mlč, když chceš. Co si vůbec o sobě myslíš, ty zmetku pitomej? Kdo ti dovolil hrabat se mých věcech, co? To tě doma nenaučili, že se máš něco zeptat, když si chceš něco půjčit, blbečku jeden? Víš, jak jsou ty knihy starý? Víš, jakou mají cenu ty knihy? Zničil jsi mi je. Ano, to se vůbec nedá penězma vyčíslit. Ty jsi mi zničil všecko, co mám v životě nejradši. A ten pokoj jsem si koupil sám pro sebe. Co tady máš co dělat, ty zmrde jeden?